Takže čau lidi, já jsem Kavy. Čus, já jsem Edkin. A dneska je tu takový menší informační random vlog. Právě jsme v parku Vlašimským, jo, tady udělají nový schody. A tady ten random vlog je takový informační a pokud byste chtěli, tak bychom je točili víckrát, že jo? Ano, podle zájmu samozřejmě. A počkej, to je nějaká větev, držím foťák. A takže jo, dneska je takový informační vlog a to je ten, že vlastně jsem vám chtěl omluvit, že dlouho nevycházely docela videa. Asi přes 2 měsíce nevyšlo žádné video. Tak máme v plánu to samozřejmě změnit. Tak teďkom vlastně tady to video vyjde a ještě teďkom v týdnu bychom natočili nějaký tag nebo něco. A právě jako jak koukáte, že čumím asi do země, tak jsme šli přes tady to. To je takový asi, to je nějaká lávka. A jdeme nahoru. Tak a vlastně teďkom půjdeme ještě na třídeňák. Edkin chodí se do třídy, chodíme do 9, ale to vycházíme. Tak půjdeme na třídeňák a třídenní výlet a tam bychom natočili taky nějaký videa. Takže by to bylo tak. A chtěli bychom dodržet takovou asi tradici. Doufám, že to bude tak vycházet vždycky, že by vyšlo jedno video do týdne. Takže třeba nějaký tag, nebo vlog, nebo nějaký challenge, anebo nějaký pokus, protože vlastně jsme založili kanál, že tam budeme hlavně dělat pokusy a nějaký tutoriál třeba na nějakou dýmovnici nebo něco. Tak jsme se rozhodli, že natočíme něco takového, ale nebude to zase jako dýmovnice vařená nějaká nebo to. Ale bude to taková lehká dýmovnice, kterou si můžete dělat kdykoliv a kdekoliv. Potřebujete k tomu jenom 2 věci. A tak no, takže souhlasíš s tím? Já souhlasím se všem a ta dýmovnice budete čumět, jaký má účinek na to, jak je lehká. Jo, takže tak no. Takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud byste chtěli, tak takové random vlogy můžeme točit častěji. A jinak, doufám, že jste si všimli nové grafiky na kanále a hlavně intra. Doufám, že to intro ještě stihnu dodělat nějak. A to no. Takže se mějte dobře a čau. Čus.